ty vole, co to tady dneska zase máme. Přítelkyně mi poslala tenhle ten odkaz, že prej se na to mám podívat. A víte, jak to chodí, takové to 100 IQ, když si děláte návrhy na videa sami, 200 IQ, když vám pošle návrh na video někdo z vaší komunity, 500 IQ, když vám ho pošle vaše vlastní přítelkyně. Já mám takový pocit, že tohleto bude špatné. Pojďme se tak před začátkem videa kouknout na nějaké ty komentáře. Nechápu, jak někdo, kdo byl po roce Masterchefa, může říct, že nejlepší burger, co kdy měl, byl v Mekáči. Aha, takže to je... Já totiž nevím, kdo je Přemek Forejt. Zcela upřímně, fakt to nevím. Takže to je někdo z Masterchefa. Takže si mám připravit na to, že to je fakt špatné. No ty vole, na tenhle ten komentář odpovídal dokonce i ten kanál od McDonaldu. Víte co, já si to pustím a řekneme si o tom něco, ano? Ten typek vypadá trochu jak nejfake. Nevím, jestli to byl účel, nebo jestli je to náhoda, ale vypadá strašně divně s těmi copánky. Ty vole. Já nevím, takhle špatně nezněl začátek žádné písničky ani od bratra, když začínal dělat hudbu. A mimochodem, posílal jsem to i bratrovi a tady máte jeho reakci. Počkat, vy nevíte, kdo je můj bratr? To je přece veliký interpret. Určitě jste už museli slyšet nějakou jeho písničku. Udělal třeba tohle. Nedělám se z vás prdel, ale koukněte se na jeho kanál, odkaz bude určitě v popisku videa. Pojďme radši dál na tenhle ten skvost. Už teď se bojím. Proč ten týpek vypadá jako pedofil? On prostě vypadá jako takový ten strejda, který vám zastaví před školkou a začne lákat děti dovnitř. Já chápu, že to je asi nějaká velká osobnost z Masterchefa, nějaký extrémně známý týpek, jinak by si ho asi do reklamy nebrali, ale vypadá prostě strašně. Jam, jam, je to fresh, mám to rád. Ty vole, to jsou slova, jako pokud si pamatujete takovou tu kauzu s tím týpkem Lucky Seven, ty vole. To je jak slova od Luckyho Seven, totálně. Já si myslím, že oni se inspirovali, nebo tam bude nějaká skrytá spolupráce za tímhletím skvostem. Do prdele. Ale jinak, by the way, některé typy ovoce a zeleniny můžete takhle napojit na drátky a oni fungují jako baterka, nebo jako zdroj energie, že vám vyprodukují malé množství elektřiny a můžete tím něco napájet, třeba diodu a podobně. Já nechci nic říkat, ale ono to zní tak strašně, co se produkce týče. Když si to i tak vezmete, tak ten klip je takový velice jednoduchý. Oni prostě ho posadili nebo postavili do nějaké té jejich kuchyně, on tam napíchal pár drátků tedy do žrádla a tím to celé vzniklo. Kdyby tohle viděl Gordon Ramsay a byl by po smrti, tak si myslím, že už by se tak na 4x otočil v hrobě od chvíle, co jsem ten odkaz rozklik, ještě než to celé začalo, a ještě tak 20x se přetočil v tom hrobě mezi těmi 35 vteřinami, co mám za sebou. Jako musím uznat, že ty efekty měly celkem pěkné s tím, jak se tam ty burgery balily postupně. Já tyhle ty jednoduché efektíky mám rád, ale tenhle ten zrovna není nějak extra nic náročného. Můžete rozdělit obrazovku a můžete to nastříhat, to není taková hrůza. Je to fajn, je to cool, si po zvuky jako sůl, prosím. Ale dost tady recyklují záběry, mi přijde, takže je to takové, že ta produkční hodnota šla fakt dolů. Budeme tady mít nějaký drop nebo něco takového, mám se připravit, nebo tohle to je jenom nějaká vtipná vsuvka? Jam, jam, je to fresh, mám to rád. Burger, best, best burger. Jam, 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 je to fresh, mám to rád. Takže se jenom opakuje ten začátek, já jsem myslel, že bude nějaký drop, úplně to mělo takový ten náběh na to. Zklamali jste mě, ty vole, to je jako když můj bratr udělal jednu písničku, ve které měl fakt hodně dobrý náběh a bylo to taky úplně ready na to, abyste udělali takové to.
a úplně vás opustila ta duše a postoupili jste na astrální úroveň bytí. Ale celkově se ta písnička potom nakonec docela vyvedla, což se ale nedá říct tadyhle o tohle té kráse. Tenhle ten přechod na ten elektrický hlas je prostě strašný. Já se totiž pamatuju dobu, kdy jel Daft Punk a oni právě používali taky takovýhle podobný efekt, ale nebylo to tak hrozné. Já si myslím, že to je 100% tím inspirované a má to jako napodobit ten Daft Punk, ale jinak to obsahově vůbec nesedí, si myslím. Ani ten beat, to je prostě tak basic. Klidně, když si stáhnete pirátskou verzi nebo demo verzi FL Studia a hodíte tam ten základní beat, který tam je k dispozici, mrsknete tam nějaký ten umělý kick a umělý snare, snare jsou takové ty činely, takové to tss, tak prostě tak to na mě působí. A vezměte si, že tadyhle to může mít produkční cenu i 100 000 korun a víc. A to si ještě myslím, že jim docela ubírám, jo. Třeba 250 000 úplně v pohodě. Ještě, že je konec, ale závěrečnou scénku, kde on kráčí s těma drátama, jste si fakt mohli odpustit. Bude tam aspoň nějaký chytrý kec nakonec, nebo nějaká catchy fráze. Hele, nezapomněl jsem na něco? Jej, Danečky, já se tak strašně směju. To je tak hrozně vtipné, ty vole. Který komik s tímhletím přišel? Lukáš Pavlásek do prdele? Tohle to je tak vtipné, jak moje rádoby vtípky pro desetileté děcka ve videích. To je prostě špatné, to je hrůza. Jej, Danečky, ty vole, tak to ještě zopakujte, ještě jednou na to ťukněte pro tu hodnotu, prosím vás. Ano, ještě pojďte, do třetice, pojď. Ty vole, ještě že do třetice, ne. Aspoň to si odpustili, mají nějakou tu úroveň, ty krávo. Kde jsou ty časy, kdy jelo třeba bobika, nebo natírání plotu a podobně, jestli si to pamatujete. Já mám takový pocit, ale že oni vyloženě pro ten bizár šli. Tohle to je podle mě 100% cílené. Tohle to tak mělo být, to mělo být tak špatné, protože Mekáč má na to, aby udělal lepší spot. Oni prostě ty prachy mají, oni mají to renown a tohle to bylo vyloženě s cílem nasrat co nejvíc lidí, upoutat co největší pozornost a ono jim to vyšlo. Ono je to staré 2 týdny a mají na tom prostě 1 500 000. Samozřejmě to like to dislike ratio je trošičku horší, je vidět, že lidem se to fakt nelíbilo. Ale pojďme se podívat na nějaké komentáře, přečteme si nějaký skvost, který tady máme. Tak teď netuším, co si o tom mám myslet. K Přemkovi jsem i vzlížel, ale tohle to mi změnilo celý pohled na něj. Je to špičkový kuchař, ale že bude v Mekáči v mrazáku zpívat ňam ňam ňam, je to fresh, mám to rád, to mě v životě nenapadlo. Hej, přesně! Úplně stejný pocit, já ho teda vůbec neznám. A mám z toho totálně stejný pocit. Mě na tom nejvíc baví ty odpovědi Mekáče, všichni to tu hejtí a placený týpek za klasnici si myslí, jak tu všechny stírá. Tohle je fakt katastrofa a to mám sranda satyra songy rád. Počkejte, tak musíme si najít nějaký, na který Mekáč odpověděl. Tady je hned další. Chápu, uznávám, opovrhuji. Už teď ten komentář začíná fakt dobře. To, že Přemek prodělal silný covid se ztrátou chuti, čichu a sluchu vím, ale zajímalo by mě, co přesně Donald myslí tím fresh, protože v takovém čízu jsou všechny ingredience starší než obsluha, která vám je přinese. Záleží, jestli je ten sýr dostatečně vyzrátý. Tenhle ten vtip byl fakt tak špatný, jak ten jejich závěrečný joke s tím drátem v té okurce, nebo co to bylo. A pozor, máme tady odpověď od Mekáče. Můžeme tě ujistit, že u nás najdeš pouze čerstvé ingredience od lokálních dodavatelů. Víš co, přišli k té krávě, vyloženě ji chytli za to vemeno, vystříkali tam to mléko, strčili to mléko na plotnu, nasypali do toho syrovátku, udělali během 5 minut z toho sýr, schladili to a prezentují ti to jako totálně fresh. To je prostě ten den udělaný sýr. Já chápu, že chcete udělat dojem a že možná tohle to měl být nějaký vtip. Každý normálně rozumný člověk ví, že tam prostě hodí polotovar. To prostě máte zmražené. A když se podíváte i na ten film o založení Mekáče, tak tam to tak prostě je. Každý ví,
že to tak funguje, nevím, koho se snaží obelhat. Znáte ten pocit, když se za někoho stydíte, tak přesně toto video ve mně vyvolalo tento dojem. A toto ani není její dítě, ty vole. Děkujeme za starost, my ani Přemek se za klip určitě nestydíme, takže ani ty nemusíš. No ty vole, to si děláš prdel. No jako jo. Jasně, pokud je to cílené, s cílem udělat co největší boom, bizár a upoutat co největší pozornost, tak je jasné, že se za to stejně nebudou. Protože jim to prostě vyšlo. Úplně jim to vyšlo. Asi má fakt velkou hypotéku. To si děláš, prdel. Spíš má Přemek opravdu rád mekáč. Tohle nebylo ani vtipné, tenhle komentář. Jakože fakt ne. Ta hypotéka to bylo golden. To mě úplně připomíná, jak když Dejdar měl tu kauzu s tím jeho, nevím co to měl, nějaké ty parfémy a tak. To prostě je úplně to samé. No nic, já myslím, že asi konec. Radši to zapíchnu. Na dnešní den už bylo dostatek cringe, si myslím, a radši půjdeme dál. Mějte se krásně, uvidíme se zase jindy, doufám, že u lepšího obsahu, snad se střih z minulého streamu, anebo něco na začátek školy, ať vám ještě víc zruším vaši náladu. Mějte se krásně a nazdar.